Já zdravím znovu všechny naše posluchače u našeho dalšího online rozhovoru. My tímto pokračujeme v sérii rozhovorů, které mají za cíl nějakým způsobem blíže představit dění u nás na katedře fyzické geografie a geoekologie a postupně představit jednotlivé členy naší katedry. A dnes přišel na řadu výzkumný tým meteorologie a klimatologie, který se u nás věnuje aktuálním problémům klimatologie a meteorologie, převážně s důrazem na klimatickou změnu a nebezpečné meteorologické jevy. A jsem velmi rád, že naše pozvání přijali oba členové, se kterými tento obor u nás asi neodmyslitelně spjat. A jsou jimi doktor Míla Miller a doktor Radan Hud. Takže vás, pánové, oba zdravím a děkuju vám, že jste si našli chvilku na tento náš online rozhovor. Dobrý den, ahoj. Zdravíme a opravujeme. Radan už je docent. Tak, tím pádem docent Radan Hud. Tak to nás těší ještě víc. Tak já bych vás, pánové, jestli můžu, tak vás na úvod bych vás poprosil o nějaké krátké představení se, zejména nás zajímá, jaké je vaše výzkumné zaměření tady u nás na katedře, čemu se věnujete, na čem zrovna teď děláte, tak si Mílo můžu poprosit. Dobrý, tak já začnu, já jsem služebně starší tady na Albertově. Já jsem teda vlastně na Albertově studoval jsem původně historii a geografii učitelskou, takže moje cesta k fyzické geografii byla trošku víc oklikou. Nakonec ale, protože mě strašně zaujaly přednášky mého vlastně předchůdce Jirky Kastnera, tak jsem se vrhl do meteorologie a tohle je vlastně moje záliba. Takže té se věnuji i doteďka. Zkoumám vlastně hlavně nějaké hydrometeorologické extrémní jevy. Věnuji se teďka třeba taky sdruženým meteorologickým událostem, to znamená, když je víc nějakých nebezpečných jevů pohromadě. No a v neposlední řadě mě vlastně baví meteorologická terminologie. Jsem vedoucím skupiny, terminologické skupiny, která má na starosti elektronický meteorologický slovník. Takže i tomuhle se věnuju. Dobře, díky. Tak a teď je to na mě. No. Takže já jsem služebně mladší, nicméně věkově starší. Já pocházím, vystudoval jsem Matematicko-fyzikální fakultu, meteorologii a klimatologii na Matematicko-fyzikální fakultě. Pak jsem dlouhá léta působil a vlastně pořád ještě působím na Ústavu fyziky atmosféry a jsem na Albertov jsem přišel před 10 lety, abych zkusil něco jiného. Takže až tady vlastně jsem začal zjišťovat, co to je geografie a fyzická geografie, že to je něco víc a něco jiného než zeměpis, jak jsem ho znal ze střední školy. Moje odborné zaměření, já se zabývám tak široce vzato klimatickou změnou, tím, jak se klima měnilo v nedávné minulosti, jak se to odráží v pozorovaných datech, naměřených datech, tím, jak se klima bude měnit do budoucna, se taky zabývám. Zabývám se atmosférickou cirkulací a různými dalšími aspekty. Mimo jiné taky statistikou a vlastně aplikací statistických metod ve vědách o atmosféře a v klimatologii. Tím, jako já vždycky říkám, že statistika je taková od pohledu nudná disciplína, není to pravda, ujišťuji všechny, že to není pravda, je to disciplína zajímavá a hlavně bez ní se těžko někdo, kdo zkoumá klima, může obejít. Mm-hmm. Super, děkuju. Zajímá mě, jestli třeba v současnosti je nějaké téma, po kterém už delší dobu pokukujete, nebo do které byste se rádi pustili a které byste třeba v blízké době vypsali nějaké jako zajímavé téma pro diplomovou práci pro naše studenty, nějaké takové téma, buď teda v souvislosti s tím, co děláte, nebo už, nebo i trošku jako mimo ten záběr, co teď máte. Tak já zase začnu. Mně se teďka sešla vlastně poměrně silná skupina 4 diplomantů, takže a ti zkoumají právě některá ta témata, o kterých byla řeč.
Mám ale vlastně teď taková nová revoluční situace nastala, protože Český hydrometeorologický ústav vlastně uvolnil po dlouhých letech data staniční volně k dispozici pro výzkum, a to je prostě moment, který vstoupí do dějin a nabízí se tedy opravdu velice jako zajímavé prostě možnosti, jak tahle data využít. Takže právě z hlediska teda meteorologických extrémů, takže tam samozřejmě je pole otevřené. Mm-hmm. Radan? Já vypisuju různá témata bakalářských diplomových prací. Většinou se snažím, aby nějakým způsobem zapadala do toho, co v danou chvíli čím se v danou chvíli odborně zabývám, to znamená, na co mám financování z nějakých projektů. Nicméně já to řeším většinou tak, že když se objeví, jakože se objevují vždycky, když se objeví zájemce o studentskou práci, tak se snažím spolu s ním to téma vymyslet tak, aby bylo zajímavé pro dotyčného studenta, aby to odpovídalo tomu, co jako nějak zajímá, a současně, aby bylo přínosné třeba i pro mě, abych tomu taky samozřejmě rozuměl. A důležité je, já se snažím minimálně u diplomových prací, aby ten výsledek, když student to udělá tak, jak se to udělat má, udělá to pěkně, je pečlivý a má iniciativu, tak aby ten výsledek potom byl v takové formě, že se dá publikovat v nějakém slušném, solidním, odborném mezinárodním časopise. Takže asi tolik. Nějaká téma formálně někde vypsaná jsou, ale já opakuju, já to rád řeším tak, že téma vymyslím vlastně v interakci s tím dotyčným studentem, který má zájem. Mm-hmm. Dobře, díky. Tak jste zmínili, že jste školiteli poměrně velké množství studentů u nás na různých úrovních, od toho bakalářského i po ty doktorandy. Kromě toho se teda u nás podílíte na výuce těch předmětů souvisejících s klimatologií a meteorologií, ať už těch základních, těch úvodů do meteorologie, klimatologie, nebo už potom těch specializovanějších. Zároveň oba působíte na Ústavu fyziky atmosféry Akademie věd České republiky, takže předpokládám, že toho času pro vás není na zbyt a zároveň to penzum těch předmětů u nás zůstává poměrně široké. Tak se chci zeptat, jestli to byl ten hlavní důvod, proč jste v minulém roce přibrali do svého týmu posilu doktorku Janu Popovou, se kterou doufám někdy v budoucnu taky můžeme uskutečnit podobný rozhovor, tak jestli to byl ten hlavní důvod, aby to pokrytí bylo dostatečné těch předmětů. Možná rada nepoprosím. No, tak my jsme paní doktorku Popovou, my jsme přibrali paní doktorku Minářovou nejdřív, slečnu Minářovou, z které se posledně stala paní doktorka Popová. Nicméně tu jsme přibrali proto, že jsme předtím přibrali do našeho týmu paní doktorku Pokornou, která fungovala spolu s námi několik roků, nicméně pak teda se rozhodla naše řady opustit, tak abychom vůbec byli schopni pokrýt tu šíři, řeknu, jako šíři předmětů, které vyučujeme, tak jako to ve dvou nemůžeme zvládnout. Tak jsme tři a je to tak akorát, abychom to zvládli, myslím, že zejména Míla v důsledku svého jako nadšení pro výuku budoucích pedagogů zejména, tak je výukou hodně zahlcen a Jana by vlastně měla zejména jemu, ale trochu i mě ulehčit. Já bych možná k tomu dodal, že abychom to zvládali, tak vlastně u nás už tradičně hodně zapojujeme naše doktorandy. A vlastně jim patří jako velký dík za to, že jsou s náma na téhle lodi, protože vlastně cvičení jako nějakým způsobem se snažíme koordinovat, ale ta tíha spočívá na jejich bedrech. Mm-hmm. Jasně.
Dobře, mám tady na vás další otázku, takovou trošku na tělo jsem zvědavý, jak se s ní každý z vás popasuje. Zajímá mě, jestli z vašeho pohledu studenti mají radši meteorologii nebo klimatologii. Kdo má začít? Třeba ty můžeš. Dobře, hele, tak to je teda opravdu otázka na tělo. Naštěstí se nás neptáš, co máme radši osobně. Dá se to jakoby, jediná možnost, no tak musel bys se zeptat studentů, a jestli se jich zeptáš, tak dej vědět, protože by mě to zajímalo. Ale pokud bychom usoudili třeba podle toho, že podle toho, jak se lidi hlásejí ke mně nebo k Radanovi na bakalářský, diplomový, doktorský práce, tak musím říct, že vlastně je to fajn, protože to nemáme tak, že bychom jako jeden byli úplně zahlcený a druhý neměli do čeho píchnout. Možná o trochu víc těch klimatologických prací, přece jenom ta aktualita toho tématu globálních změn se samozřejmě nabízí. Na druhou stranu zase jsou lidé, kteří prostě vyhledávají nějaké extrémní zkušenosti a ti mají rádi teda potom to zkoumání těch nebezpečných meteorologických jevů, takže myslím, že se to tak jako vyrovnává. No. No já můžu říct, že Míla má pravdu. Že těžko říct, co studenti mají radši a to kritérium, kolik se nám lidí hlásí na studentské práce, asi říká to, že jsou ti zájemci rozdělení poměrně rovnoměrně. Teď zrovna bych řekl, že Míla je na tom, a teď nevím, jestli líp nebo hůř, vlastně můžu říct, že má těch studentů, bakalářů a diplomantů víc než já v tuto chvíli. Dobře, tady jenom jsem chtěl ještě zmínit, kromě těch všech aktivit, co u nás na katedře máte, tak se ještě podívíte na setkávání všech meteonačenců, říkáte tomu meteosetkání, tak možná Mílu asi jako hlavního iniciátora tohoto setkávání bych poprosil jenom objasnit pro posluchače, co ta meteosetkání jsou, proč je svoláváte, pro koho jsou určená. No, tak možná bys o tom mohl říct i něco ty, protože dlouhé roky meteosetkání navštěvuješ. Je to vlastně takový, byl to takový nápad, když jsem přišel na fakultu před více než 10 lety, že prostě atmosféra tím, jak se neustále mění, tak prostě počasí je po každé jiné prostě a to stojí za to nějak zkoumat. Takže jsme to udělali tak, že jsme vyhlásili, kdo prostě chce přijít jednou týdně, ať přijde, budeme se bavit o aktuálním počasí, které bylo, které bude u nás, případně když něco zajímavého se děje ve světě. A to bylo úplně volné setkávání, nebyly za to žádné kredity, prostě úplně volně a přesto to fungovalo. Prostě byli nadšenci, kteří tam chodili prostě ve svém volném čase a vlastně podíleli se spolu s námi na tom zkoumání toho počasí. No a pak jsme si říkali, že by nebylo špatné, aby ti, kteří tam chodí, tak kromě toho nadšení, aby teda také mohli za to něco dostávat to ve formě právě kreditů, čili jsme to zapojili do předmětu analýza a předpověď počasí. Je to jako ve formě cvičení k tomuhle předmětu. Nicméně pořád ten předmět je navštěvován hojně právě i třeba doktorandy nebo prostě jinými, kteří už ho před dávnými roky jako absolvovali a dál na to meteosetkání docházejí. No a jedna věc, kterou jsme se pokusili to meteosetkání jako zatraktivnit, je taková soutěžní otázka, kterou si vždycky klademe na konci toho meteosetkání na další týden. Týká se to teda toho počasí, které bude a potom vlastně vyhodnocujeme, kdo tedy se trefil nejblíže. Obecně to bývá teda nějaká hodnota nějakého meteorologického prvku třeba na nějaké stanici, která bude dosažena v tom následujícím týdnu. Já teda ze svého pohledu jako účastník můžu určitě doporučit na to setkání, když jsem jako nikdy v té typovačce jako nebyl moc dobrý, tak i tak mě to jako bavilo tam docházet, i když jsem prostě měl málo bodů potom na konci toho semestru, ale určitě můžu doporučit pro všechny nadšence, kteří chtějí vědět víc o klimatologii, meteorologii, takže to určitě dobrá věc. A ještě můžu doplnit, jo? Určitě, určitě. Tak typovací soutěže se samozřejmě účastní i
přítomní vyučující a platí to, že vyučující ne vždy v typovací soutěži zvítězí. Už se nám stalo, že zvítězili studenti dokonce, takže je to na férovku a chcete-li pokořit, zkusit pokořit svými znalostmi své vyučující, tak toto je jedna z dobrých možností. Jo, tak určitě. Teď ještě další věc, co mě zajímá. Přemýšlel jsem v souvislosti s tím vaším zaměřením, s tím vaším výzkumem. Podnikáte vy osobně v průběhu toho vašeho výzkumu ještě nějaké výjezdy do terénu, nebo je to z vašeho pohledu čistě jenom jako zaměření na práci s počítačem, práce s daty, nějaká úprava klimatologických modelů? By mě zajímalo. Nilo? No, tak u mě je to jednoznačně prostě sedavé zaměstnání, protože já ty, jakoby ta data, která potřebuji, tak mají takový časový a prostorový rozsah, že to nechávám na nějakých službách a já prostě využívám to, co mi ostatní jaksi naměří. Asi bude podobné i rada. Ano. Je to stejné, já myslím, že obecně platí, že meteorologie a klimatologie jsou obory, kde data naměří jiní, jo, prostřednictvím zejména jako rozsáhlých pozorovacích sítí všude po světě a my jako teda ti vědci pak se spolehneme na to, co kdo naměřil a jenom to teda v tichu a klidu své kanceláře analyzujeme. Tudíž takhle to řeknu, ven do přírody chodíme ve svém volném čase. Dobře, já tady ještě jedna z těch posledních věcí, na kterou chci narazit, je teď ta situace s ohledem na pandemii, co teď nás trápí v poslední době. Dalo by se teda říct, že se vás to třeba ani tolik pracovně nedotklo, když vlastně máte takhle data k dispozici nějakým vzdáleným přístupem, když mluvím jenom vlastně o tom jako pracovním, nějaký pracovní změně, jestli se to nějak změnilo pro vás v té poslední době. Samozřejmě teda předpokládám, že i se teda změnila nějaká třeba forma výuky, komunikace se studenty a podobně, jestli k tomu byste se mohli nějak vyjádřit, Mílo. No, tak máš pravdu, samozřejmě vlastně ten výzkum nám to nějak zvlášť jaksi nepostihlo. Jakkoliv třeba jako zavření knihoven, v mém případě zrovna jsem připravoval nějaký článek o meteorologických slovnicích a to mi trošku jako udělalo čáru přes rozpočet. Vlastně horší je to s tou výukou, pochopitelně to máme všichni a právě třeba to zmíněné meteosetkání vlastně to zasáhlo, protože dělat meteosetkání online, to by opravdu nefungovalo. Takže jsme zkusili v letním semestru loni, jsme zkusili vlastně jakoby formu jakéhosi blogu, kde prostě každý, kdo chtěl, tak ten každý týden prostě psal o něčem, čeho si všiml, dal tam k tomu nějaký obrázek a nějaké vysvětlení. A to vlastně docela fungovalo, takže tenhle jako přicházející letní semestr opět se do tohohle pustíme. Tak já jestli můžu dodat, tak myslím si, že nejsme výjimkou a řeknu, trpíme v současné době tím, čím trpí většina ostatních lidí, to znamená nemožností nebo nedostatkem příležitostí k setkávání, k vzájemnému setkávání, k vzájemné komunikaci opravdu z očí do očí, že nejsou konference odborné konference slouží samozřejmě zejména k tomu, aby jednotliví lidi si navzájem předali informace o tom, co nového vyzkoumali, ale samozřejmě jsou hrozně důležitý kvůli tomu, aby se lidi mohli potkat, pohovořit, že jo, staří přátelé se potkají na konferenci. Já často, že jo, se svými dobrými známými tady z Česka se potkávám jenom na konferencích v zahraničí, jo. Takže to chybí, takže já ani se nepotkávám s lidma tady třeba z Brna, jo. Prostě kvůli tomu, že nejsou zahraniční konference. Jo, a chybí to i kvůli tomu, že na těch konferencích člověk potká nový lidi, s kterými se spřátelí, může spřádat plány na nějaký společný výzkum. Prostě to online prostředí je v tomto složitější, neosobní. A online výuka
distanční výuka prostě nemůže, a to je poznatek asi nás všech, nemůže v žádném případě nahradit tu prezenční výuku. Jo? To je stejný. U přednášek je to konkrétně stejný, jako mám pocit třeba u herců. Herci nemůžou hrát před prázdným sálem. Jo? Oni říkají, že to publikum nás nabíjí, ale já jsem zjistil, že my vlastně to máme velmi podobně. Jo? Jakmile mluvím takhle do té obrazovky, do zdi, tak chybí mi ta zpětná vazba. Nevidím studenti, co dělají, jako ještě poslouchají, nebo už usnuli, už si šli udělat kafe, jo, nevidím to. Jo, takže nevím, třeba něco jsem vysvětlil blbě, nesrozumitelně, ale nedozvím se to, protože když jsem v posluchárně, dozvím se to pohledem na ty studenty, jo, mají nechápavý výraz v očích, tak vím, že něco není v pořádku. A i člověka, ta přítomnost studentů, zejména třeba potom v nějakých velkých posluchárnách, když přednáším, že jo, velký geologický posluchárně, tak člověka inspiruje k nějakým, jako k vyprávění nějakých historek, jo, zážitků. A když prostě není ta odezva, jako když člověk řekne něco, o čem se domnívá, že je to vtipný, a studenti se zasmějou, tak z toho mám jako dobrý pocit, že jo. Řeknu něco vtipného do monitoru a teď nikdo tam není vlastně, jo, a je ticho, tak si připadám poněkud hloupě a hrozně to chybí. A na další stranu u cvičení je problém, že studenti často prostě nejsou dostatečně interaktivní a nedařilo se mi je teď třeba vybudit k tomu, aby reagovali dostatečně. Rozumím, nerozumím zadání, jo, nevím, co mám dělat, prosím, řekněte mi, jo. Prostě ta zpětná vazba hrozně chybí. Už, opravdu už, aby jsme byli zpátky v normálním režimu, aby se chodilo regulárně do školy. Nakonec je to tady i takový smutný, že člověk jde po těch chodbách, jo, a teď tady prostě vidí všude ty prázdný židle, nikde nikdo. Na druhou stranu je to občas příjemný, tady se nám v semestru zhlukovali, že jo, studenti, když je posluchárny věž za dveřma, a občas tady bylo dost rušno, ale ne, jako to je v pohodě. Prostě v podstatě to člověku chybí. No, chápu, a nezbývá než doufat, že ta situace bude co nejdřív příznivější. A teda zjišťuju, že tuhle tu otázku asi nebudu moc nechávat jako poslední, aby jsme to vždycky pak jako zakončili nějakým pozitivnějším duchu, protože věřím, že ještě těch otázek na vás by mohlo být spousta, ale doufám, že pro nějaké takové krátké představení vás, vašeho týmu u nás na katedře to stačí. Takže vám tímto poděkuju za to, že jste si našli čas, a u příštího rozhovoru uvidíme, koho dál tady přivítáme. Takže ještě jednou díky a mějte se hezky. Ahoj. Díky.